Od dvě čtvrtfinále k mistrů máme za sebou, takže nesmí chybět ani rozebráno. Tentokrát se detailně podíváme na zápasy Barcelony s Manchesterem United, Juventusu s Ajaxem, ale hlavní bude samozřejmě souboj Manchester City s Tottenhamem. Pro mě osobně nejlepší zápas letošní sezóny. Vybereme hráče, objev i zklamání týdne, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football na TV. No a pokud chcete rozebráno i ze semifinále mistrů, tak tam dejte aspoň, dejme tomu, 2000 lajků. Like jo, ještě mi Mimochodem, v momentě, kdy vychází tohle video, tak už pravděpodobně skončil stream z našeho manažera na, na druhém účtu, ale odkaz budete mít v popisku, tak mrkně, mrkněte klidně i na záznam. Je možný, že nevím ještě přesně, v kolik kluci stihnou tohle video sestříhat, takže je možný, že v momentě, kdy na to koukáte, tak jsme ještě live na manažeru. Nejsem si jistý, ale zkuste mrknout na druhý herní účet, který o, budete mít odkaz na ní v popisku. Výsledky zápasů Juventus Ajax 1-2, Barcelona Manchester United 3-0, Porto Liverpool 1-4, Manchester City Tottenham 4 -3 hráčem kola nemůže být nikdo jiný než Leo Messi. Znovu to byl on, kdo Barceloně pomohl k vítězství. Vstřelil dva góly a i když u toho druhého to jí jde spíše za Decheou, každopádně to nic nemění na tom, že branku vstřelil Messi. Znovu se hra Barcelony točila okolo něj, ale na to už jsme samozřejmě zvyklí. Šest úspěšných driblingů a hráči United mu zkrátka vůbec nestačili. Celkem na branku vystřelil sedmkrát, takže takhle nějak by asi měl vypadat výkon světového hráče na jednu stranu. Na druhou stranu tam byl obrovský rozdíl mezi ním a ofenzivníma hráčima United, což přirozený, prostě Messi je úplně nikde jinde než zbytek světa Ronalda. A co je pro mě ale důležitý, takhle by měl podle mě vypadat výkon světového hráče v klíčovém duelu, protože ty velký zápasy je to, co rozhoduje. Barceloně šlo o postup a Messi dokázal rozhodnout. Přesně tohle osobně chci od velkých hráčů. Je to pro mě takový ten proof, že jsou ty hráči fakt top, protože jedna věc je dokázat to proti Leganes a Chetafe, ale potom, když hrajete velký zápasy v Lize mistrů, to je to, kde chcete, aby vaši nejlepší hráči Dokázali ty výkony předvádět na ty nejvyšší úrovni a Messi to dokázal, rozhodl a díky němu jde Barcelona dál. Samozřejmě velký konkurenty tady měl v podobě Sona a Sterlinga, ale zvolil jsem Messiho, jednak kvůli tomu, že postoupil, což postoupil stejně tak i Son, ale zároveň myslím si, že Son neměl takový vliv na hru Tottenhamu, jaký měl Messi na hru Barcelony. Takže proto jsem vybral Messiho jako hráče kola na úkor Sona, anebo třeba i Sterlinga. Všichni tři hráli skvěle, ale Messi měl podle mě největší vliv na výkon svého týmu. A Dejte mi schválně vědět do komentářů, kdo byl podle vás nejlepší hráč tohle kola. Protože možná je to takový kontroverzní, jo. Ať už Sterling nebo Son tam mohli být taky, prakticky kohokoliv z nich jsem tam mohl dát, tak mi to dejte vědět do komentářů a dopište k tomu klidně i důvod, proč byste třeba dali někoho jiného, aby jsme tam měli nějaký rozdíl. Objevem kola bude tentokrát ofenzivní záložník Ajaxu Van de Beek. 21-letý Holandian vstřelil naprosto klíčový vyrovnávací gól ještě v prvním poločase, který kompletně změnil mood celého utkání a fanoušci Juve po něm byli, dalo by se říct, o Ráčený. Jednak to bylo samozřejmě hrou Ajaxu, ale stejně tak i tímto golem, protože ten gol byl taková ta pojistka po tom gólu a reálně už měl Ajax potom velice blízko k vítězství, což fanoušky Juventusu dost znervoznil. Zvlášť s přihlédnutím na to, že Ajax hrál lépe a právě Van de Beek byl klíčovým hráčem při většině útočných akcí Ajaxu. Celkem na branku vystřelil čtyřikrát a pomáhal také při bránění, když si připsal tři úspěšné obrané zákroky. Zklamání Nikola samozřejmě nemůže být nikdo jiný než David Dechia, i když mu velice slušně konkuroval který taky udělal několik chyb, ale žádná z nich nebyla tak úplně jakože totálně fatální, i když jich udělal třeba víc. Každopádně za mě zklamání kola Davide a já už další dobu pozoruju, že nemá takový výkon jako v minulosti, ale včera to bylo jako fakt extrém. Obrovská chyba při druhém gólu Messiho prakticky pohřbila šanci United na postup a tohle už není ten dechy, který držel United, když se nikomu jinému nedařilo, ale není se čemu divit. Několik let prostě držel United nad vodou, takže se podobný výpadek formy dá omluvit, ale realita je momentálně tak že určitě současnými výkony není už nejlepší brankář na světě, jo, ať se bavíme o Edersonovi, Allisonovi, Stegenovi, nebo možná i někomu dalšímu, tak to jsou podle mě, no Oblak, zapomněl jsem na Oblaka, tak to jsou podle mě golmani, který jsou na té úplně nejvyšší špičce a zvlášť za mě asi dvojice Oblak, Stegen momentálně patří k té nejužší top špičce. Teďka by měl přijít zápas kola, ale dneska to bude trochu delší, protože já chci rozebrat tři zápasy. Prvně Barcelonu z United, potom Ajax s Juventusem a ve finále Manchester City proti Tottenhamu. Nebudou to úplně detailní rozbory zápasů, jak jste zvyklí, což ani nejde, když rozebírám takhle tři, ale pokusím se nějakým způsobem zhrnout ve všech zápasech ty klíčové body, abyste dostali jenom to klíčový info, který potřebujete o těchto zápasech vědět. Já reálně jsem fakt jako nevěděl, o kterém zápase mám ten rozbor dělat, protože viděl jsem začátek zápasu s United. Měl jsem na každý ten zápas, který jsem viděl, tak jsem měl spoustu věcí vypsaných, úplně papír, že kolik toho bych tam chtěl dát, ale to video by potom mělo hodinu, jo, takže abych vás tady úplně neunudil, tak půjdeme postupně, začneme tím zápasem Barcelona Manchester United. Barcelona v Manchesteru vyhrála 1-0 po vlastním gólu Lukášova, kterým mimochodem do odvety nemohl nastoupit kvůli kartám, ale pokud se podíváme na nějaký rozestavení a sestavy, tak Barcelona šla se svojí klasikou prostě 4-3-3, Coutinho na křídle, Busquets, Artur, Raketič uprostřed zálohy, nic překvapivého. Snad jenom Sergi Roberto byl upřednostněný na pravém beku před Semedem, ale jinak ničím extra Valverde nepřekvapil. Ale u United už to bylo něco jiného. Už v minulém kole jsem kritizoval sestavu United, protože Solskjaer poslal Dalota na levýho wingbacka. Tentokrát sice vyslyšel moje prozby s tím, že by vlevo mohl hrát Young, což jsem byl v první řadě rád, ale následně jsem se podíval na pravýho beka, kde byl Jones. Už po zveřejnění takto negativní sestavem bylo jasný, co se na hřišti bude dít, což jsem už před zápasem komentoval na story svého osobního účtu na Instagramu a jenom prostě krátká výsněžná story. Jo, Nestera v právo hrál Lindelof, který na rozdíl od Jonesa dokáže pracovat s míčem a umí konstruktivně rozehrát, ale pořád to nic nemění na tom, že je to stoper a na beku nemá co dělat. Chápu, že Dalot je mladý, neskušený a při bránění má zatím problémy. Já osobně jsem mu několikrát kritizoval za to, že neumí bránit, ale nebyl to náhodou Solskjaer, kdo hrdě hlásal, že se bude hrát atraktivní ofenzivní fotbal a šanci budou dostávat mladí hráči. A kdy jindy by měl Dalot dostat důvěru, když ne v momentě, kdy United potřebovali střelit dva góly postupu. Tam to není o tom, že by jim stačila remíza obránit, to potřebovali dva góly. A místo toho prostě v základu nastoupí Jones, totální průměrák, který už několik let v United nemá co dělat. Místo toho jsme se dočkali samozřejmě takto negativních věcí a tohle jsou detaily, které mě dokážou fakt jako vytočit už před tím zápasem. Já jsem do toho zápasu šel s tím, že, že už jsem na straně. Už prostě před, před, výkopem jsem byl prostě na straně. A podle to taky to i, i, vypadalo, jo. Takže asi tak, tohle, tohle jenom na začátek, protože už prostě před tím výkopem jsem měl hlavu trochu nikde jinde. A ono je dost důležitý, s jakou sestavou se do toho zápasu jde. Nejde o to, že Barcelona z United prohrála, ale jde primárně o to, s jakou energií do zápasu jdete. Pokud už před zápasem dáte hráčům jasně najevo sestavou, že tady to asi nebude moc easy, tady asi jdeme hrát defenzivně, tady si asi nebudeme moc věřit, tak je úplně jasný, že i ty hráči samotný do toho půjdou s negativní sestavou, nebo ne s negativní sestavou, ale s negativním myšlením. Ale podívejte se, co Young předváděl při prvním gólu. Nejzkušenější hráč a kapitán Manchester United, ty vole. Je v situaci, kdy míč může odkopnout, ale napadá ho Rakitič. Zde bych chtěl zmínit Decheju, který mu vůbec nepomohl. Kdyby se hnul více ke straně a nabídl se mu, mohl dostat zpětnou přihrávku a míč uklidit on, ale hra nohama, stejně jako vybíhání, zrovna není jeho největší předností a nechal to na Youngovi. To ale nic nemění na tom, co Yang zase vymýšlel. S míčem se několikrát otáčel, aby následně trefil Rakitiče a míč se odrazil do středu hřiště. To ale zdaleka není všechno. Messi je teď ve výhodné pozici, ale pořád má před sebou Jones se Smallingem, navíc mu na záda dýchá Fred. Jenže teď se podívejte na pohyb stoperů United. Messi je v ideální střelecké pozici na vápně, zvlášť pro leváka, jako je on, aha, technicky nadanýho leváka, jako je on, ale teď můžeme vidět označený stoper United. Co oni dva pro boha vyváděli v téhle situaci, to by mě fakt zajímalo. Jen pro připomenutí dávám znovu screen, kde oba stopeři byli před zakončením Messiho. Kam asi v téhle pozici mohl Messi jít? Že když to má dokonale na střelu, že by šel do a bude centrovat pravou nohou. A navíc neměl ani nikoho ve vápně. On tam byla jediná šance, kdy může jít, natáhnout stonalovička a bum na zadní tyč. Co udělají Stoper United? Zatáhnou se, aby dali si mu dostatek prostoru k následnímu zakončení. No, prostě vlastně no comment a tohle není ani věc, co by mě překvapila. Jenom vytáčí, protože je to pořád pořád dokola. A furt to jsou ty stejní hráči. Jsou to hráči, kteří byli už na odchodu z Fere odešlo 7 let a oni jsou tady pořád. Asi jenom tak, trošku jsem se rozčílil, každopádně. A teď jenom pro připomenutí Jones Young dostali nové smlouvy fantazie. Po tom, co Solskjaer vyhrál asi tři nebo čtyři zápasy, tak si všichni, nebo ta, ne všichni, ale tak si vedení United usmyslelo, že všechno je dokonalý a potřebujeme dát nový smlouvy průměrákům, který najednou začali hrát dobře. A vidíme, jak to vypadá o pár měsíců později. Potom samozřejmě přišla další hrubka Dechy Messi vystřelil z dálky, nebo respektive ani ne z dálky, ale pravou nohou ta střela neměla absolutně žádnou razanci, ale také u televizních obrazovek, tak jeho střela skončila v síti. Dech, já samozřejmě prostě obrovská chyba, tam Není o čem tady. Jo. Je to hrubka a dá se říct, že tahle chyba pohřbila šance United na nějaký postup nebo něco podobného. Každopádně je to Dechea. je to hráč, kterýmu jsem ochotný to odpustit, protože už tolikrát podržil United. Je to prostě rozdíl, než když udělá chybu Jones s Youngem, který ty chyby dělají pravidelně a pravidelně jsou totálně tragický. Samozřejmě Dechea nemá ideální formu, nemá ideální sezónu, z mého pohledu má velice špatnou sezónu, protože to není jeho první chyba letos. Už na mistrovství světa chytal velice, velice podprůměrně a on, nechci říct, že oni slepší, ale o moc lepší to ani v téhle sezóně a nechci říct, že je špatný, ale myslím si, že nasazení Romera by určitě nebylo nějakou velkou chybou. Jo, prostě Dechy asi taky potřebuje vstoupit do svědomí a nechytat pořád v základu každý zápas. Romero je kvalitní brankář a v momentě, kdy Dechejovi ukážete, že nemá 100% místo, třeba na tom začne i svým. Začne, jo, můžeme začít pracovat sám na sobě. Ka na druhou stranu je to hodně složitý, protože blíží se konec sezóny, on si zase řekne, že může odejít, takže je to, je složitá situace. V tomhle Soušerovi nezávidím. Jo, za Dechy ho kritizovat zkrátka nebudu. Tam není prostor pro kritiku Soušera, co se týče prankářského postu. Zkrátka chyba individuální Davida a za to šer nemůže. Za co ho budu kritizovat, tak je ten negativní přístup do toho zápasu. Ať, ať jsou to obránci, kde to primárně začalo. A co se týče dalšího klíčového zápasu, tak a jak jsem začně vyřadil Juventus, když je porazili 2-1 na jejich hřišti. Co se týče Juventusu, tak do zápasu nastoupili s diamantovým rozestavením, ve kterém se na hrot útoku postavila dvojce Ronaldo Dybala, s tím, že pod ním se pohyboval ve volné pozici Bernardesky. A jak zvolil svoji klasiku 4-2-3-1 s jako falešným útočníkem. Uzdravit se z těho také De Jong, takže Ajax přijel v naprosto plné síle. Každopádně tenhle zápas vezmu jenom hodně v rychlosti. Celé to začalo golem Ronalda, protože, protože přišel velký zápas a Ronaldo se klasicky znovu prosadil. V tuhle chvíli už jsem si říkal, že je Juventus dostatečně zkušený, aby si to pohlídal, ale mladé pušky z Ajaxu se nezaleknou nikoho. Stejně jako během domácího zápasu byl Ajax jasně lepší, pouze řešili špatně situace ve finální třetině hřiště, kde nebyli dostatečně kliničtí. Jinak Ajax mohl úplně v klidu vyhrát o tři góly a nikdo by nemohl říct vůbec nic. V Roskecánu jsem říkal, že Juve sice je favorit, ale Ajax bych v žádném případě nepodceňoval a po prvním zápase jsem v Roskecánu dokonce řekl, že Ajax je pro mě momentálně nejlepší tým v lize mistrů, co se týče předvedených výkonů ve vyřazovací části, protože hrají opravdu skvěle a tentokrát to proti Juventusu znovu potvrdili. Zároveň ze strany Juve mi chyběl větší risk v útkání. Bohužel ale při zranění čtveřice Mančukic Douglas Costa, Quadrado plus se v zápase zranil ještě Dybala, tak Allegri neměl příliš možností, jak ofenzívu posílit. A pouze došlo na to, co jsem už letos několikrát zmiňoval, a Juventus ani zdaleka nepředvádí výkony, kterými by si zasloužil Ligu mistrů vyhrát. Jo, několikrát jsem je letos viděl v Lize i v Lize mistrů a hráli něko, takový nekoukatelný fotbal, bez myšlenky, což jim sice v sérii A stačí, ale na nažavený Ajax to bylo málo. A nejenom, že to bylo málo výsledkové, ale primárně herně. Jo, teď už se dostáváme k hlavnímu bodu celého videa a to je utkání Manchester City s Tottenham. Z mého pohledu nejlepší zápas letošní sezóny Ligy mistrů a zároveň jeden z nejlepších duelů v celkové historii milionářské soutěže. Co se týče základních sestav, tak Tottenham měl značně omezené možnosti. Počet chyběla zraněná trojice Kane, Dyer, Winks. Uprostřed hřiště musel tedy nastoupit Vanyama, který toho v posledních dvou letech kvůli zranění příliš neodehrál a společně s ním Sisoko, a který se hlouběji stahoval do středu hřiště, plus ještě ale hrál hlouběji, než jsme od něj zvyklí. Naopak si ty byly v plné síle pouze s tím, že že se po zranění vrací Fernandinho, takže by nezvládl celý zápas a šanci dostal Gindogan, který hraje momentálně fantasticky a poslední týdny je fakt vynikající. Na levého beka se vrátil Mendy, ale pouze na lavičce zůstal znovu Sané. Tu utkání byl absolutně, ale absolutně šílený. Upřímnou soustrast každému, kdo tenhle zápas neviděl, protože byl to jako fakt úlet. Pokud se utkání real shit neviděli, tak já se vám ho pokusím aspoň přiblížit takhle ve videu, kde si uděláte obrázek, jak to celý probíhalo. Účet zápasu otevřel hned ve čtvrté minutě Sterling, když si navedl míč do středu hřiště a na zadní tyč překonal bezmocného Jorise. V tuhle chvíli jsem si říkal, že to bude totální dominance City a ukážou, proč je považuji za nejlepší tým současnosti, jenže se podívejte, co se stalo v následujících minutách. Chyba Laporteho, kterou pohotovým zakončením využil Son a srovná na 1-1. Mimochodem, čisté svědomí u tohoto gólu nemá ani Ederson. O pár minut později přišla další chyba Laporteho, tentokrát si předkopl míč, čehož využil Lukas, vyhrál osobní soboj a Tottenham přešel do rychlého protiútoku, následně míč ještě vrátil Eriksenovi, přes kterého se do skvělé pozice dostal znovu Son. A ten si nedělal žádné starosti, vzal míč a zakroutil ho na vzdálenější tyč Edersonovi branky, který tentokrát neměl absolutně žádnou šanci. Za tohle stavu potřeboval Manchester City k postupu tři góly a vypadalo to, že je hotovo. Jenže prakticky po rozehrávce se znova úplně všechno změnilo. Agero našel Bernarda Silvu, který chtěl mezi nohama Rose zakončit na zadní tyč, jenže od anglického levého beka se míč odrazil tak nešťastně, že skončil v brance a rázen to bylo 2-2 po 10 minutách. Znovu se všechny předpoklady naprosto zbortily. Asi ty sice k postupu potřebovali ještě dva góly, ale všeobecně jsem měl pocit, že jsou toho schopní, že dokážou dát klidně ještě další dva, tři góly. To ale ani zdaleka nebylo všechno. Běžila 20. minuta a znovu se měnilo skóre. De Bruyne poslal prudký přízemní centr na zadní tyč, který do odkryté branky dorazil Sterling a zvýšil na 3-2. Absolutně neuvěřitelný úvod utkání, totální peklo a fantastický ofenzivní fotbal. Kvůli, prostě, jo, ale kvůli podobným momentům sledujeme tyhle velký zápasy a tohle bylo absolutně úžasný, nicméně takto fantastický zápas měl svůj taktický podtext a byly tam nějaký problémy, který Spurs nedokázali vyřešit a měli trochu štěstí, protože nebýt dvou individuálních chyb Laporteho, tak si ty totálně dominovali, byly jednoznačně lepší a zasloužili si jít dál. Ale jak už jsem ukazoval výše, tak Pochettino zvolil formaci v Diamantu, která sice zaplnila střed hřiště, ale zapomnělo se na to, že City má obrovskou sílu v křídelních prostorech. Ať už je to Sterling nebo Bernardo Silva, tak oba jsou velice šikovní, tak Sterling je schopný udělat rozdíl v individuálních soubojích jeden na jednoho. A problém Tottenhamu byl ten, že Diamant nechával Trippiera v soubojích jeden na jednoho právě se Sterlingem, že to, to je sebevražda, to je real, real, sebevražda. Můžeme to vidět i na tomhle screenu před prvním gólem, kde je sice uzamčený střed hřiště, ale Sterling dostal příliš mnoho prostoru, ale Trippier nemá žádnou podporu a a musí ho bránit sám. Pokud se podíváme na všechny góly Citizens v prvním poločase, tak všechny padly z křídelních prostorů. Dvakrát se jednalo o křídla a ve třetím případu o Kevina, který se z pozici středního záložníka také rád stahuje do křídelních prostorů. A nebyla to žádná náhoda. Pep záměrně přečísloval křídelní prostory, takže mu bylo prakticky jedno, že Tottenham měl převahu prostřed hřiště. Vše se ale změnilo těsně před koncem poločasu, kdy musel kvůli zranění střídat Sisoko a početý noho nahradil Jorentem, přešel na 4. -4 2, Erickson se stáhl na pravé křídlo, son na levé, ale zaujmul pozici uprostřed hřiště vedle vany a Lukas zůstal v roli staženější útočníka pod Jorentem. Cíl byl jasný: zhustit křídelní prostory a dodat podporu krajním bekům. Ze strany početí na výborný tah, že si tohoto problému všiml a dokázal na ně zareagovat, přestože se jednalo o vynucené střídání. Stejně ale následovala převaha Citizens. Velkou šanci měl Sterling, ale Joris jeho střelu dokázal vyrazit a Danny Rose byl dostatečně důrazný, aby nepustil Berna dorážce. Další šanci měl Kevin De Bruyne, ale znovu ho vychytal vynikající Joris. Do dobrých šancí se ale dostal také Tottenham. Konkrétně Jorente hlavou nedokázal míč pořádně trefit, takže Ederson jeho střelu chytil. Každopádně to byla taká ta golden šance. Myslím si, že v tomhle momentě, kdyby Tottenham dal gol, tak je pravděpodobně hotovo. Ale znovu se potvrdilo, nedáš, dostaneš. O pár sekund později byl u míče znovu De Bruyne, našel Agera, který z mírného úhlu prostřel Jorise, zvýšil na 4-2, což byl postupový stav pro Manchester City. Kdo si ale myslel, že tímhle golem je zápas ukončen, tak se šeredně mílil. Ani já jsem už po gólu Agea to příliš nevěřil. Spurs se ještě dokázali vrátit do zápasu golem Jorenteho na 4-3, který znovu dostal do postupového stavu družinu Početína. Gol se nakonec ještě musel kontrolovat VAR, ale dotek s rukou tam nebyl, respektive lehce se míč otřel o loket, který měl navíc útěla bez úmyslu, takže něco takového prostě nemůže být neuznaný nebo počítaná jako ruka. City se ale pořád nevzdali, přestože gól byl správně uznán. Do velké šance se dostal Gindogan, ale těžký volej nezvládl a branku přestřelil. Teď se ale podržte, přišel finální moment zápasu. Eriksen ztratil ve třetí minutě nastavení míč na půlce hřiště a po jeho zpětné přihrávce vstřelil gol Sterling, kterému přihrál Agéro. Celý stadion totálně vybouchl, dokonce i Guardiola, u kterého často nevidíme podobné emoce, tak létal po postraní čáře, skákal radostí, jenže právě pozice Serchia byla při tomto golu naprosto klíčová. Když se podíváme na pozici Agera, můžeme vidět, že je v offsideu, ale vzhledem k tomu, že přihrávka šla od Eriksena, tak by v tom neměl mít žádný problém, jenže jí tečoval Bernardo Silva, což je v celé situaci naprosto klíčový a přestože se nejednalo o úmyslnou přihrávku a Bernardo míč pouze tečoval, tak pravidla hovoří jasně. Hráč, který se poslední dotkl míče, byl právě Bernardo Silva. A bylo to v momentě, kdy Agero byl v offsideovém postavení. Bez ohledu na to, jestli to byla přihrávka umyslná nebo neumyslná, zkrátka se dotkl míče jako poslední, což je u offsideu rozhodující. Je to jiný než u malé domu, kde se rozlišuje, zda šlo o úmysl nebo ne, ale u offsideu nic takového ne neplatí. Zajímá nás pouze, kdo se jako poslední dotkl míče a tímhle já jsem si nebyl jistý a i na stories jsem při zápase tuším říkal, že si myslím, že to nebude offside, protože to nebyla umyslná přihrávka, pouze se ale následně jsem si našel přesnou interpretaci, která vám vysvětlí, jak už jsem říkal výše, gol byl správně uznán, protože ten neřeší, jestli byla umyslná nebo neumyslná přihrávka zkrátka kdo se poslední dotkl míče, což byl Bernardo. A tohle jsou přesně zápasy nebo momenty, které nám ukazují, proč zde máme VAR a proč je naprosto klíčové. V těchto rozhodujících momentech nám Varko pomáhá a mohli jsme to vidět v několika zápasech během čtvrtfinále. Zde vidíme, že VAR má svůj smysl a dokáže pomoct při klíčových situacích, protože nebýt Varka, tak Dneska postoupí City. Přestože dali rozhodující go offsideu, šli by dál a takhle. Možná to není spravedlivý, co se týče předvedeného výkonu, protože si ty byly lepší, ale určitě je to spravedlivý, co se týče pravidel. A to je ve finále to nejpodstatnější. No a mimochodem, všude na netu kolují jakože Drake efekt, ale já mám pro vás něco zajímavějšího než efekt Drakea. Přibližně před měsícem a půl asi jsem byl v Barceloně a potkal jsem tam Tobyho Stottenhemu, fotil jsem se s ním a teďka si říkám, co když to bude fotka s vítězem Ligy mistrů? Nebude tady práža efekt? <laughs> No uvidíme, já osobně to budu přát Ottenhamu a mohlo by z toho být potom ve finále dobré memečko. No tak uvidíme. Je tam pořád šance, že tu by tu ligu mistru vyhraje. No tak uvidíme, co se stane. Ale teďka už pojďme na tým týdne. V rámci týmu kola jsem zvolil z Česnýho, který sice dva góly pustil a Juventus zároveň vypadl, ale přesto předvedl dva naprosto klíčové zákroky, kterým Juventus udržel ve hře a nabít jeho mohl zápas skončit mnohem větším golovým rozdílem. Pravého beka Weltman z Ajaxu. Měl to ulehčené, že Juventus hrál bez křídel, ale přesto byl směrem dozadu Vnikející. Pět úspěšných obraných zákroků a pět vítězných hlavičkových soubojů. Prvním stoparem bude jeho spoluhráč a kapitán Ajaxu De Ligt, který vstřelil postupový gol na 2-1, ale zároveň byl dominantní, v, ale zároveň byl ve vzduchu dominantní i v obrané fázi, když pětkrát vyhrál hlavičkový souboj a jediné v zaváhání předvedl u golu Ronaldo, kdy nesmyslně strčil svého spoluhráče, což následně zase řešilo VAR, ale pokud strčíte vlastního spoluhráče, nemůže to být brané jako faul. To je jasný. Kolik prostřed obrany mu bude dělat další Holandian Virgil van Dijk. Také se zapsal na listinu střelců a dotáhl Liverpool do dalšího kola. Levého bekazujme Alba z Barcelony, který stejně jako v prvním utkání nedovolil hráčům Manchester United vůbec nic, navíc si připsal asistenci a pro své spoluhráče vytvořil tři gólové šance. První střední záložník bude Kevin De Bruyne, který se vrátil ve velkém stylu a přestože to byl teprve pátý zápas v letošní sezóně, ve kterém Kevin odehrál celých 90 minut, tak si připsal tři asistence a byl naprosto klíčový Hráčem v ofenzívě Manchester City. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat Sean z Ajaxu, který byl velice důležitý při defenzivní práci, ale zároveň patřil ke klíčovým hráčům Ajaxu i při ofenzívě ve středu hřiště, kde jednoznačně přehráli trápící se Juventus. Navíc si připsal také gólovou přihrávku. Právě křídlo Rahem Sterling z Manchester City, kterého jsem zde několikrát zmiňoval v rozboru zápasu. Dva góly sám dal a dokonce přidal i třetí ale ten mu kvůli offsideu a Gera správně neuznali. Každopádně další vynikající výkon a znovu potvrdil, že patří k nejlepším křídelníkům na světě. Pozici podhrota bude mít hráč kola Messi, ale levé křídlo zaujme Son, který se stejně jako Sterling trefil dvakrát a pouze s tím rozdílem, že jeho góly pomohly Tottenhamu do semifinálí k mistrů a dokonale zastoupil zraněného Kejna. V útoku jsem zvolil Ronalda, který se sice trefil pouze jednou, ale znovu v těžkém zápase se prosadil a navíc prakticky z ničeho, protože Juventus si nevytvořil téměř nic ale Ronaldo znovu prostě dal v tom těžkém zápase gola takže tolik můj tým týdne, celkově jsme zažili si myslím parádní čtvrtfinále, které měl úplně všechno, víc to rozebereme ještě v nedělním rozkecánu, kdy o tom pokecáme s Vilkem a já osobně budu nejvíc přát asi Tottenhamu, protože co se týče výkonu je tak takhle, nejlepší tým, co se týče výkonu v Lize mistrů, si stojím zatím, že je momentálně Ajax, nebo letos Ajax a myslím si, že i Ajax je největší favorit na vítězství v Lize mistrů, pokud se budou koukat na ty výkony, samozřejmě budou to mít extrémně těžký, protože už jsou tam top týmy, je tam Barcelona, je tam Liverpool, takže budou to mít hodně těžký, ale já osobně jim věřím, ale budu přát asi Tottenhamu, jednak kvůli Tobimu, protože mám s ním fotku, ale zároveň i početíno je můj, asi bych řekl, nejoblíbenější kouč na světě, takže takže asi tolik. A pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr ze zvonečkem, ať už neuteče žádný video. A v popisku máš odkaz i na náš herní účet. Buď ještě běží teďka stream, a nebo v momentě, kdy to video vyšlo, tak je tam už jenom záznam streamu. Tak na to mrkni, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.